bylo 2 okna, by to bylo zabili aspoň trochu. Který? Vyvágalo z nich, na to trochu vypadá. Čím to chceš zabílit? To normálně to. Já už jsem se na to zvykla, mě už to nevadí. Ale nebylo. Já to stejně strhnu, jak to na mě přepíšeš. Jo. Ty okna? Já to ne, ten barák nechám strhnout a postavím si tam nový. Udělám ten fingovaný výbuch toho kotle. A ještě předtím uděláme revizi, abych měla důkazy, že to bylo v pohodě. A vy inkasuju 4,5 milionu. To, 4 stačí. Matko. Už se tak dá, ne? To bychom se postavili asi 2 baráky, ne? No, to řekli. Tak ne, za 4 megaře. Co? Že za 4 miliony bychom se asi postavili 2 baráky, ne? Co? Tak jeden tak to maximálně za milion nestojí. No tak pozemek máme. Počítej, že to vybuchne. Tam dáme úplatek starostovi, až to předá na 50 000, je to předáno, to? Na stavební, ne na zemědělský. Počkej, když to vybuchne, tak